Čtvrteční podvečer patřil v letním kině v Karlových Varech partičce Na vzduchu. Sešli se zde všichni její hlavní protagonisté, tak jak je známe z televizních obrazovek. Jednalo se o historicky první vystoupení v Karlovarském kraji. Do kompletní sestavy neodmyslitelně patří Michal Suchánek, Richard Kenzer, Ondřej Sokol, Igor Chmela, Dano Dangl a Marian Čurko. Nás zajímalo, proč se kluci rozhodli pro partičku Na vzduchu. My jsme se loni rozhodli zkusit představení venku. Přemýšleli jsme o názvu, protože to bylo jako bejvá výbava v autě, že co vás tady, to chcete na vzduchu, ten podvozek, tak jsme se rozhodli udělat na Knop ještě velkou akci. A bylo to i z toho důvodu, že my točíme dvakrát do měsíce jenom, tak aby jsme se nenudili, aby jsme se bavili. Celé vystoupení je od začátku do konce plné humoru a zábavy. I když to tak mnohdy nevypadá, téměř nic není dopředu připravené. Je to celý improvizace, my to ani nechceme vědět, protože když to víte dopředu, tak nás to všechno limituje, začnete přemýšlet už předem a takhle, takže my naopak, jednou nám Dan to jako řekl, že bude tahle a tahle hra a bude tam to a to. A bylo to hrozný. Jo. Velký podíl na sehraném týmu je ve složení kluků. Chtělo by se říci, že se hledali, až se našli. Myslím, že kdyby jeden ze čtyř byl jiný, tak se to nějak jako dá, ale my jsme si fakt tak zvláštně sedli, že to asi je znát a proto to tak funguje, proto na to ty lidi chodějí. A je to relativně nějaký jakoby fenomén, nechci to přeceňovat, ale že asi něco bude na tom, že fakt my čtyři jsme si nějak jako, že tam něco funguje, co se nedá úplně jako popsat nebo podle toho ty lidi vybírat, prostě tak sedlo. No. Michal se nám přiznal, že po vystoupení právě on řeší jeho průběh. Spíše jen dolaďují, co by se dalo zrychlit, zkrátit, důležité jsou také reakce diváků. Mnohdy ale také záleží na počasí, které konkrétně ve Varech nebylo jedno z nejpříznivějších. I přesto lidé, kteří přišli, vydrželi schovaní v pláštěnkách a pod deštníky až do konce. My jsme byli zakrytí, že jo, ale hlavně, že už jako přišli, že si lidi udělají čas, že si koupí lístky a pak ještě přijdou a ještě prší a opravdu teda to bylo nechutné, jak pršelo, takže to mi chtěl jako jediným poděkovat, že vydrželi a že byli úžasní a že to nezabalili a nešli domů do sucha. U Richarda se často spekuluje o jeho hádání skrytých postav, které kluci předvádějí. Bývá zpravidla tou nejdelší scénkou. Vy jste... Se sem dostal. Jak se to tam říct? Jak jsem se sem dostal? Tak jel jsem autobusem. Autobusem jste. Nemáte auto. Jako myslím vám to k něčemu, tak... Není mi to k něčemu, ale já se jenom ptám, že chci machrovat. Já auto mám. Já taky. Na místě byla tedy otázka, nakolik je to hrané. Se nikdo nedoví. Ne, tak já nepostoukám, tak je to takový, jako, tak já to hádám, protože asi jako, mi to moc nejde, to jako jediný, jestli to je veselý, tak jsem rád, ale to se nikdy nedoví, to nevěděl ani kluci, to vím jenom já. Partička Na vzduchu ale varským představením zdaleka nekončí. 27. července zase chystáme Konopiště, protože minulý rok se to vyvedlo a řekli jsme si, že bychom s to udělali takovou jako každoroční poděkování těm fanouškům, tomu Facebooku a lidem, co to mají rádi, že by to bylo vlastně každý rok do té doby, kdy budou lidi chodit. Mějte se krásně, ještě jednou děkujeme, že jste vydrželi i v tom dešti. Naschledanou.